Takže vyzkouším levný kapače z Číny nakoupený. Jen tak tam tady naskoušuji, viděl, co to dělá. Jen tak mám po jednom tady na hadice cvaklej. Takže tady ty jsou štelovací. Když tady mu pustíme vodu. Tak. Jo. Nebudu dát takhle si na výšku. Mám takhle, takže tady to teče takhle. Jo, se dá nastavit, jak moc stříká. Se mu dá nastavit rozptyl, jak moc jede. To je takhle, že teče takovejhle. Jde si ten průtok nastavit pěkně. Tohle je korunová položka. Jo. To je takhle štelovací. Tak podíváme se na další. Tady tryska je dělaná přímo do téček nebo na cvakání přímo takhle na výšku, že se cvaká do rozvodní trubky přímo. A ukážeme si, jak to stříká. Jo, to je takováhle tryska. Třeba podržet. Jsou takovýhle tristatý rozprašovače. Štelovací. Tak ten je štelovací. Že takhle může být, že jenom dojemný ho takhle mlží. Jo, to je takováhle tryska. Jako další tady mám, co se prodává, takhle přímo kříž se čtyřma kapacíma takovýhlema jehlema. Jo. Tohle se dělá na to, že to píchne přímo do páteřní trubky a hned čtyři roztrny takhle to napájí. A tohle z toho, když se otevře, tak nám to dělá co? Takže to takhle kape. Takhle nám odkapávají všechny. Takhle nám odkapávají tyhle trysky. Jo, máme tam také na půl baru, co je na všechny závlahy. Tyhle ty kapenkový. Tak. Tak. Tak, to máme tyhle ty trysky. Co se dá koupit za 0,0 nic z Číny. Tady tomu koupit takový držáčky těch hadiček.